Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na další update mého akciového portfolia u brokera eToro. Ještě předtím bych vám chtěl ukázat to, co jsme tady včera dělali, a to bylo živé vysílání s dotazy od vás, takže rozhodně vám doporučuji, pokud budete mít chvilku času, si to poslechnout, nějaké dotazy tam byly, ukazoval jsem, co plánuji na tomto kanále dělat, samozřejmě co plánuji v současné době dělat, co se týká investic a nakupování. Zajímavé byly i dotazy na nějakou zajímavou investiční literaturu a potom jsem se podíval, bo ukázal, jak to vypadá, co se týká brokera XTB, tak kdo ještě třeba o něm uvažuje, teď stále mají do konce měsíce února akci zdarma, tak je tam tedy možnost se na to podívat, jak ta platforma investiční vypadá. A ještě jsem ukazoval i stránku s audioknihami Progress Guru, která má teď z té výročí a má právě slevu všechny audioknížky vlastně za 199 Kč, takže kdo by měl zájem, nějaké knížky jsou tam i o osobním rozvoji, případně o investování, případně nějaké životopisy známých tedy investorů, případně podnikatelů. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Všem, kteří přišli na živé vysílání včera od 7 hodin, mockrát děkuji. Omlouvám se, že to nebylo úplně dokonalé, potom věřím, že v polovině ke konci se to vylepšilo, když jsem potom tedy oddělal svůj obličej, co se týká webkamery, a dívali jsme se pouze na to, co jsem ukazoval. Takže jdeme na to. Doporučuji se podívat, pokud budete mít čas, na záznam z tohoto živého streamu v záložce živě na mém YouTube kanálu, zde tedy živé vysílání s Hobby Investorem. Je to nějak přes 2 hodiny, protože jsem ještě odpovídal na dotazy, už jsem to chtěl ukončit, ale nakonec jste se nějak, jak se říká, rozdělili s těmi dotazy, takže jsem rozhodně velice rád, že jste se ptali, takže kdo má zájem, rozhodně se může podívat a podpořit mě nějakým lajkem. A teď už se jdeme podívat na dnešní video, co se týká investic. Jako první se podíváme na zajímavou zprávu, co se týká společnosti ČES, a to od podnikatele Pavla Tykače, který je jedním z těch největších minoritních akcionářů, co se týká společnosti ČES. Tím největším je samozřejmě pan Schnobr, potom jsou tam samozřejmě další investiční skupiny, taky velké, ale ti čeští, tak největší je pan Schnobr a potom pan Tykač, kde tedy v rozhovoru pro business a akcionáři společnosti ČES Pavel Tykač v rozhovoru pro E15 mluví o tom, že zestátnění starších zdrojů společnosti ČES smysl dává, nicméně se nakonec nemusí realizovat. Proč? Minoritní akcionář společnosti ČES Pavel Tykač vyjádřil pochybnosti ohledně realizace zestátnění zbývajících 30% společnosti ČES. Pro server E15 v rozhovoru řekl, že hodnota firmy je skutečně daleko vyšší než ta, se kterou nyní počítá burza, a on sám by byl připravený zaplatit velkou prémii, kdyby mu někdo nabídl státní podíl ve společnosti ČES. On je totiž rozdíl v tržní ceně a v ceně při vyvlastnění minoritních akcionářů, kteří akcií na základě fundamentů chtějí držet dál. V ocenění totiž nějaké výkyvy ceny akcií způsobené dočasnými opatřeními typu windfall tax hrají pouze minimální roli, říká Pavel Tykač. Je to rozhodně zajímavé, dnes nám vlastně akcie ČESu velice pěkně poklesla o nějakých 2 až 3%, 2,5%, zase jsme pod 1000 korunami, pravděpodobně někdo tedy z investorů vybíral samozřejmě zisky na těch úrovních 1050, 1040 korun a možná i po této zprávě, že tedy bylo právě ve hře to, že teda
ten stát to tedy odkoupí, ale pokud tedy nemusí tento scénář nastat, jak říká pan Pavel Tykač, tak samozřejmě cena na burze nám teďka klesá. Teď se jdeme podívat na další zprávu, co se týká platformy X-Station, což je broker vlastně XTB, kde akcie Tesly klesají po stažení téměř 363 vozů s autonomním softwarem z trhu, kde před otevřením trhu akcie společnosti Tesla klesaly o 7%, teď když jsem se díval, tak jsou plus minus na nule. Oznámení o stažení vozů bylo včera zveřejněno na internetových stránkách Národního úřadu pro bezpečnost silničního provozu. Tesla dodá do vozu aktualizaci softwaru, která problémy odstraní, a Elon Musk na Twitteru uklidnil investory, takže uvidíme, jak to dopadne, ale zatím teda dneska se akcie této společnosti Tesla drží, ale je to rozhodně zajímavá zpráva. Další zpráva je ze světa kryptoměny, tedy kryptoměny pod tlakem poté, co Bitcoin se vrátil z úrovně, nebo na úroveň 25 tisíc dolarů. Bitcoin po včerejším dočasném dosažení úrovně 25 tisíc dolarů pokračoval v poklesu. V posledních hodinách včerejší seance indexy z Wall Street ztrácely po jestřábých komentářích Fedu, které uhasily euforii a zintenzivnili nabídku na kryptotrhu. Bitcoin dnes stojí přibližně 23 až 24 tisíc dolarů, i když býci se snaží dohnat včerejší ztráty. Analytici sentiment poukázali na aktivní akumulaci největších portfolií, takzvaných velryb, během nedávného poklesu na úroveň 21 tisíc dolarů, co se týká Bitcoinu. Takže Paul nám zase řekl, co se týká Fedu, jestřábý pohled, a uvidíme, jak to tedy dopadne. Ještě tu mám další zprávu, a ta je, co se týká zvyšování úrokových sazeb, kde tedy banky očekávají 3 zvýšení sazeb Fedu. Největší americké banky jako Goldman Sachs, JP Morgan naznačují, že Fed bude s největší pravděpodobností pokračovat ve zvyšování úrokových sazeb až do poloviny roku 2023. To by potenciálně vedlo ke 3 zvýšením, nejspíše o 25 bazických bodů, čímž by se sazby dostaly na úroveň 5,5, což ukazuje, že úrokové sazby by měly překročit nejen úroveň 5%, ale i úroveň 5,25%, než se tedy čekalo, takže nějaký nárůst tam je. Samozřejmě to nám i včera, i dneska posílá trhy, minimálně ty technologické společnosti, na tedy úrovně do záporu. A teď už se půjdeme podívat na update, co se týká mého akciového portfolia u broukera eToro. Takže jdeme na to. Když se podíváte, dnes jsem v mírném mínusu, minus 0,4, co se týká hotovosti pouze z dividend 8 dolarů, investovaná částka 13 788 dolarů a kapitálový zisk 100 dolarů, ale ještě na začátku týdne jsem byl v plusu nějakých 200 až 300 dolarů, takže teď jsme opravdu zase zajímavě poklesli. Když se dneska podíváme na velké hybatele do plusu, vidíme tady Deer, měl výsledky plus 5%, Coca-Cola plus procento. A do mínusu vidíme tady Renault minus 3,5%, ExxonMobil minus 3%, Plug Power, Nano Dimension a SoFi minus 3%. Takže zajímavé propady na nejenom růstových, rizikovějších společností, ale hlavně co se týká společností i ze sektoru energií, což je například ExxonMobil, Chevron a tak dále. Tady vidím například zajímavou zprávu, co se týká o společnosti Pfizer, kde tedy Pfizer přestali testovat vakcínu proti lymské borelioze u některých pacientů v USA. Právě že zajímavá zpráva, protože akcie společnosti Pfizer nám velice pěkně klesaly. Když se na ně podíváme, už jsme zase pod hranicí 43 dolarů. Já jsem vlastně na začátku roku 2023 nakupoval, nebo vlastně v únoru to bylo, jestli říkám správně, nebo v lednu možná 43,40, takže zase jsme pod 43 dolarů, což vůbec není špatná cena. Samozřejmě lépe by bylo, kdyby jsme šli nějakým těm 35 dolarům, rozhodně pod hranici 40 dolarů, ale uvidím, co bude. Samozřejmě
Své výsledky nám ukázala i společnost DLR, takže na to se taky podíváme. Podíváme se do mého portfolia, co zajímavého, jaké pohyby se tady staly, zatím tedy nákupy nové vlastně žádné, dvě pozice v plusu, Intel ale v menším plusu, byli jsme i v 8%, British American Tobacco, vidíme Alibaba v mínusu nějakých 8%, zase jsme na hranici 100 dolarů, Alphabet nám taky klesl, tam jsme mínus 12%, tam jsme stále pod 100 dolary, takže rozhodně to nejsou vůbec špatné ceny. Možná, až mi přijdou dividendy za měsíc březen na eToro, tak nakoupím společnost Alibaba, co se týká zase rizikovějších společností, protože jsem teďka nakupoval ty stabilnější, lepší za větší částku, takže zase se mi ta složka riziková o něco snížila, takže zase bych ji trošičku navýšil. Jak jsme na tom, co se týká zde společnosti, takže vidíme, že Virgin Galactic se nám trošičku vylepšil, protože jsme byli v mínusu přes 70%, jsme na 6 dolarech, Plug Power se drží, Alibaba je na těch 100 dolarech, Nano Dimension jsme klesli pod 3 dolary, Intel jsme klesli pod 28 dolarů, AT&T se drží, 3M, blížíme se k hranici 110 dolarů, Verizon na 40 dolarech, SoFi nám klesla pod 7 dolarů, Meta se drží, DLR vidím, že nám klesl, ten byl kolem hranice nějakých 112-113 dolarů, takže jsme klesli pod 110, dokonce 109 dolarů mírně, takže taky jedna z těch společností, co by šla zvažovat k nákupu, ale chtělo by to, aby ta cena šla ke 100 dolarům, ale uvidíme. Alphabet ten se drží pod 95 dolary, 94, takže podle mě stále velice zajímavá cena. Co tu máme dál? British American Tobacco se vrátil k 38 dolarům. Microsoft, to je jedna právě z těch společností, co jsem nastavoval nákup za tu větší částku, protože už se mi zdá, že opravdu ty trhy už našly své minimum. Možná teďka budeme ještě konsolidovat na těchto úrovních a půjdeme spíše do strany, ale nakoupil jsem, rozhodně jsem nakoupil dráže, takže uvidím, kdyby jsme šli o něco níže, tak samozřejmě mám ještě nějaké připravené prostředky, co mi zůstaly z cash pozice, takže ještě si to tam nechávám a rozhodně budu sledovat, případně bych nakoupil, uvidíme, co bude. Samozřejmě mám prostředky potom, které budu nakupovat pravidelně každý měsíc. Berkshire ta nám taky trošičku vyklesala pod 310 dolarů. Co to máme dál? Rio Tinto to se stále drží přes 70 dolarů. Pfizer 43 dolarů, ale byli jsme dneska už i pod 43 dolary. Tesla stále na úrovni 200 dolarů, takže dost vysoko. Co tu máme dál za nějaké zajímavé pohyby? Simon Property Group je vysoko. Aflac vidím, že nám klesl pod 70 dolarů. American Express nám taky trošičku vyklesal, ale stále se drží. Ford nám zase spadl pod 13 dolarů a ExxonMobil se stále drží přes 110 dolarů. Takže ještě se podíváme na to, jak to dneska vypadá, co se týká různých indexů, nebo tedy ETF. Vidíme tady ETF na 20-leté dluhopisy z Ameriky, TLT, to je plus minus na nule. ETF, které budu nakupovat, co se týká XTB, už tam mám dva kousky. Včera jsem chtěl ukázat obchod na XTB, ale bohužel nakupoval jsem samozřejmě, co se týká evropské burzy na londýnské a tam už bohužel bylo tedy v tu dobu zavřeno, takže jsem nemohl ani prodat, ani ukázat, jak se tedy nakupuje a vidíme, že dneska jsme tedy v mínusu na tomto ETFku. Tesla minus 0,5, Apple minus přes procento, Dow Jones na nule, S&P minus 0,6, Nasdaq minus procento, Bitcoin minus procento a jsme na úrovni 24 tisíc dolarů. Ještě se podíváme na můj watchlist, zde jsou tady nějaké zajímavé pohyby u dalších společností, vidím tady Take-Two Interactive zase propad minus 1,5%, Disney nám trošičku padá přes procento, co tu máme dál, Omega Healthcare minus procento, Ternium minus 2%, ASML minus 1,7%, Alphabet minus 1,7%, Southern Copper Corporation minus 3%, 3M skoro minus procento,
Co tu máme dál za nějaké zajímavé pohyby? Intel minus 2%, Dell minus 4%, ale chtělo by to jít k té ceně 100 dolarů, ale už tato vůbec nevypadá špatně. Rio Tinto minus procento, ExxonMobil minus 3%, Ford minus procento, Microsoft skoro minus 2%. Jsme právě na těch úrovních pod polovinou, co se týká 52 týdenních dat. Co se týká Microsoftu, jsme mírně pod polovinou. Co tu máme dál za nějaký zajímavý pohyb? Reed stack minus procento, Plug jsme viděli minus 3, Nanodimension minus 2, NIO minus 2%, Deal jsme viděli plus 6%, Meta minus procento, Alibaba minus skoro 3%, Ford minus procento, SoFi minus 4% dneska dokonce a Bank of Nova Scotia minus procento. Takže to je tedy z dnešního videa všechno, dneska to bylo o něco kratší, než to pravidelně mívám, ten update, ale těch informací makroekonomických a tak dále jednotlivých společností moc tedy nebylo, nebo aspoň co jsem se tedy díval, i co jsme se dívali na platformu X-Station. Takže to je tedy z dnešního videa všechno, pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak dole pod videem mám číslo účtu, kde mě můžete nějakou symbolickou částkou podpořit. Těm z vás, kteří už mě podpořili, moc krát děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Klidně napište, co v současné době děláte, pokud jste například vlastníkem společnosti ČES na pražské burze nebo nějaké jiné společnosti z pražské burzy. Zda už pražské burzy, burze prostě nevěříte a všechno třeba odprodáváte nebo zatím tedy držíte i co se týká společnosti ČES, takže rozhodně mě to zajímá. I co se týká samozřejmě mezinárodních titulů, zda něco v současné době zajímavého sledujete, případně jste něco zajímavého za měsíc únor už nakoupili. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.